pátek 17. června se konal závěrečný ples loňských tanečních věneček. Poslední a závěrečná část kurzu tance a společenské výchovy se v Linsku koná pravidelně v polovině prosince. Pouze dívky a chlapci z loňských tanečních si na svůj slavnostní ples museli téměř půl roku počkat. A možná i právě proto se stal nezapomenutelným zážitkem. Věneček, závěrečný ples, kde tančí dívky v nádherných dlouhých bílých šatech a chlapci se chovají jako praví gentlemani a oblečení jsou v tmavých oblecích s upravenými motýlky či kravatami, se sice konal až začátkem června, přesto měl vše, co k věnečku patří. Kurzy tance a společenské výchovy vedl taneční mistr Petr Janáček s partnerkou Mirkou Bouškou z taneční školy Bohemia Chrást. První nejisté krůčky při nástupu se po chvíli proměnily v ladný pohyb po tanečním parketu a dokázali potěšit jak nadšené publikum z řad rodinných příslušníků, kamarádů, spolužáků i dalších přátel, kteří si tuto jedinečnou nádhernou podívanou nemohli nechat ujít, tak i samotné taneční páry. Po slavnostním zahájení a ukázkách tanců, které se dívky i jejich parteři v průběhu kurzu naučili, následovala pánská volenka a výměna srdíček, které přinesli mladí tanečníci svým partnerkám a naopak oni jim. V průběhu večera se tančilo i s rodiči a nechyběla ani přetančení. Jedinečný červnový věneček se vydařil a radost z prožívaného večera zářila z očí nejen nyní již čerstvým absolventům kurzu tance a společenské výchovy, ale i všem dalším lidem v multifunkčním centru.